Co je poezie? Co je člověk člověkem, tak si klade tuto otázku. Protože můžeme-li usuzovat z paralely na výtvarné umění, když člověk mladší doby kamenné dovedl vytvářet tak nádherné malby a skulptury, tak jistě měl také svou poezii. Z té se nám bohužel nezachovalo téměř nic. Na tu otázku, co je poezie, si lidé kladli různé odpovědi, pokoušeli se o různé definice. Žádná z těch odpovědí není úplně vyčerpávající podle mého soudu. Taková nejběžnější definice je, že poezie je jazykový projev v řeči vázané. Ale teď je otázka, jak vázané, jaká pravidla autor nebo ta doba řeči ukládá. V antice, v klasické antice to byla časomíra. Ve středověku, a tady budu zjednodušovat, v románské oblasti to byl sylabický verš spojený rýmem. V germánské oblasti to byl tónický verš spojený aliterací. V době renesance se někteří autoři vraceli znovu k antickému vzoru v časomíře, zvlášť když psali latinsky. Jiní, kteří navazovali na tradici trubadúru a truvéru, vytvářeli složité rýmované formy, někdy až příliš komplikované. U nás je potom pěstoval na konci minulého století Jaroslav Rchlický a v tomto století Vítězslav Nezval pod pseudonymem Robert David, zvlášť v té sbírce 70 básní z podsvětí, kde vyzkoušel nejrůznější ty v podstatě renesanční formy. Koncem 19. století se objevil volný verš u Walta Whitmana, který byl původně inspirován zřejmě biblickým veršem. Volný verš potom zvlášť u nás ke konci 50. let úplně rozbředl, a tak já jsem hledal nějakou jistoru, oporu, a našel jsem zajímavou knížku, a to v edici Josefa Floriana ve Staré říši, od Frederika Lefevra, Nová psychologie jazyka, s podtitulem Orientační studie k orálnímu stylu Marcela Jusse. A já jsem potom, a tuším, že to tady bylo z knihovny Univerzity Brněnské, jsem si ten originál vypůjčil, jmenoval se to Styl oral Marcel Jusse. A Marcel Jusse byl biblista, zabýval se teda starým hebrejským veršem, ale také si všímal nejrozličnějších kulturních oblastí a nakonec dospěl k názoru, že takovým základem toho původního orálního, teda nepsaného, recitovaného verše, že byl paralelismus a vytváření takových paralelních dvojic nebo trojic veršů, kde ten druhý verš rozvádí ten první nebo jeho protikladem nebo opakuje, a popřípadě je to rozšířeno, může být rozšířeno ještě na třetí verš, někdy na víc veršů, ale zřídka kdy, tedy víc. Já z té knížky, nebo z té knížky Frederika Lefevra mám tady z Marcela Jusse takovou ukázku ze starohebrejské poezie, je to Eliša ben Abujach, a kde je následující příklad paralelismu. Kdo se učí jako dítě, k čemu ho přirovnáme? K inkoustu píšícímu na pergameně novém. Kdo se učí jako stařec, k čemu ho přirovnáme? K inkoustu píšícímu na pergameně oškrábaném. A já jsem potom, právě ten Marcel Jusse mě přivedl k tomu, aby se zajímalo poezii přírodních, nebo jak se špatně říká, primitivních národů, a zjistil jsem, že ten jeho názor funguje, že tam to skutečně je. A začal jsem poezii těch přírodních národů překládat,
Vyšli, něco vyšlo ve světové literatuře, v tom časopise, a potom knižně v 65. myslím, jako písně vrbového proutku, písně eskimáků a pohodně později, až někde 78, zrození druhý, poezie Indián. Ale to zatím jsem se díval na poezii, řekl bych, z takové vnější stránky, na otázku verše, jeho zvukové hodnoty a podobně. Může být ale jiný postup, pohled zvnitřku, co je poezie. A odpověď začali nacházet básnici romantismu a potom to zesílili ještě v 90. letech minulého století symbolisté a vrcholí to u surrealistů, kteří jádro poezie viděli v metafoře. Poezie je tedy druh metaforického projevu, metaforického jazyka. Ale vraťme se nazpátek k té zvukové stránce verše. Po tisíciletí, a doslova po tisíciletí, byla poezie recitována, byla teda orální, popřípadě s nějakým doprovodem hudebního nástroje. Víme v Řecku, jak tomu bylo, nebo i ve středověku u trubadůrů. Tam tedy ta zvuková stránka byla velmi výrazná. V době renesance, když se objevil knihtisk, se objevuje poezie tištěná a tím velmi často poezie tiše čtená. Tím ovšem ta zvuková stránka se úplně nestratila. Zůstává v rytmu, zůstává v rýmu nebo v aliteraci, zůstává ve zvukomalbě. To je ta přetrvávání té hudební stránky verše. A my máme v poezii světové, naší najdeme takové mistrovské ukázky zvukomalby. Teď vás budu prosit o prominutí, když nebudu přesně citovat, protože italsky neumím, ale v Dantově božské komedii, tam, kde je ten nápis na vstupu do pekla, stojí per mea si va nella città dolente, per mea si va nell'eterno dolore, per mea si va tra la perduta gente. Italština, která je takovým měkkým melodickým jazykem, Dante jaký dovedl, když potřeboval dodat tvrdosti, takové až kovové tvrdosti. No ale my se nemusíme nijak stydět. My máme také mistrovské takové ukázky. A vzal bych velmi starou z Erbenova vodníka. Nemá ceruška, nemá stání. K jezeru vždy, co spohání. K jezeru vždy, co smutí. Nic doma, nic jí pochutí. První šáteček namočila, tu se snílávka prolomila a po mladičké dívčině zavířilo se v hlubině. Vyvalili se vlny z dola, roztáhnuli se v širá kola a na to pole podle skal zelený mužík zatleskal. To se vyrovná té nejlepší zvukomalbě ve světové poezii, třeba té podzimní písni Paula Verlaina, kterou tak mistrně přeložil také František Hrubý. V naší době se objevuje i zpívaná poezie. Uvedl bych písně Jiřího Suchého, které po té textové stránce nejsou nějak špatné. Ale už na počátku století se najednou objevilo něco a souvisí to s moderní dobou, která se specializuje přechází do takových detailů někdy, tak už před první světovou válkou u futuristického básníka Tomase Marinettiho, velmi zajímavé postavě, musíme ovšem odhlédnout do jeho potom trapných fašistických konců, a on v mnohem začal lecos, co potom se rozvíjelo v průběhu celého 20. století. A já tady mám knížku Marinettiho Osvobozená slova a jen taková zajímavost, vyšlo to v roce 1922 a překladatel u Petra Tvrdého a překladatel byl, se podepsal Jirka Macák a ten Jirka Macák nebyl nikdo jiný než Jiří Voskovec.
A tady jsou třeba takové odstavce. Abstraktní verbalizace. Pod pojmem abstraktní verbalizace rozumím vyjádření duševních stavů pomocí zvuků a hluků, nemajících přesný význam, libovolně seřaděných a zluknutých. Příklad. Vyjádřil jsem pomocí abstraktní verbalizace pocity rychlosti a směru jízdy, jež má osoba jedoucí v automobilu. Mokastrinár, Fralingáren, Doni, Vronkap, Vronkap, Angolo, Angoli, Angola, Angolin, Vronkap, Diraor, Diranku, Falaso, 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 Pik, Pik, Viar, Viamelo, Kran, Bim, Bim, Lurank, Raruma, Viar, Viar, Viar. To je tedy to, co bychom mohli nazvat onomatickou poezií. Marinetti také vytvářil vizuální poezii. Tady takový příklad. V období první světové války dadaisté najednou začínají mimo jiné pěstovat takzvané Lautgedichte. První z nich byl v Curychu Hugo Ball. A taková slavná jeho Lautgedichte je Karavane. Já vám ji přečtu. Jolifanto bambla ofali bambla, grosigam pfa habla hore, egiga goramen, higo blojko rusul huju, holaka holala, anlogo bung, blago bung, blago bung, foso fataka, ü, šampa vula vasa olobo, hej tata gorem, ešige zubada, vulubu subudu vum, subudu trumba baumf, kusa gauma baumf. V Berlíně potom to byl Raoul Hausmann a v Hanoveru Kurt Schwitters, který tady ty Lautgedichte s takovou německou systematičností přivedl k vrcholu ve své slavné ursonátě, která se nám zachovala, teda nahraná na magnetofonové pásky. To bylo ursonáta Schwittersova je už po válce, někde začátkem 20. let. Něco podobného byl zaumná poezie ruských futuristů, především Chlebníkova a potom Alexe Kručonicha, která v poslední době se znovu stala aktuální. Před několika lety vyšel takový v Itálii takový soubor poezie sonora a tam právě mají tyto autory zařazeny a dokonce i samozřejmě i Chlebníkova a Kručonicha. Zdálo se, že to je takový okamžitý střelek jenom. Jenže v 50. letech přišel nový technický prostředek a to byl magnetofon. A objevuje se to, čemu se říká fonická poezie. To je poezie, která je vytvořena na magnetofonu nebo na řadě magnetofonů v rozhlasových studiích, často s velmi složitou aparaturou. K takovým průkopníkům fonické poezie patří například z Francouzů Bernard Heitzig, Henri Chopin, do určité míry také Pierre Garnier a jeho manželka Ilse Garnierová. V Rakousku je to potom Ernst Jandl, který ale měl před dvěma roky asi velmi zajímavý pořad v pražské Viole. On rád recituje s doprovodem takového menšího jazzového orchestru, s kterým je výborně sehrán, ale ten především ani to nespracovává tak na magnetofoně, ale vrací se vlastně k těm Lautgedichte, to, co on provádí, jsou Lautgedichte, které jsou mistrně jim recitované. Ale od doby, co existuje knihtisk, je poezie především, a ještě dávno předtím vlastně, poezie byla psaná. Od té doby, co existuje písmo. A způsobem, jakým byla poezie napsaná, to hrálo také vždycky velkou úlohu. Už v antice se objevují různé kaligramy, jak to, nebo vizuální básně. Básník třeba, když psal o vínu, tak tu báseň napsal do tvaru čiše. Nebo když psal o vejci, tak tomu dal tvar vejce. Byla to ta vizuální poezie.
Podobne tomu bylo i v Číne, kde spôsob, jak je to napsáno, je veľmi dôležitý. Potrhuje význam tej básne. Ty kaligramy, ty obrazové básne se psali ve středověku. A některé krasopisně psané velmi složité. Já tady mám pozoruhodnou knižku, která vyšla v roce 78 ve Francii, Gérard Pennant, jmenuje se to Kaligram. Když se budete o přestávce do nich chtít podívat, tak tam je, tam jsou právě ukázky antické, čínské, perské, zvlášť teda v islámské oblasti, protože to písma je přímo stvořeno k tomu, že například slova Allah a Mohamed vytvářejí jako obličej, hlavu. A v tomto století se to objevilo na začátku tohoto století u Apollinéra, který byl takový zvídavý duch, pátral po knihovnách, našel tam jistě nějaké ty středověké věci a za války, za první světové války vydal tu sbírku kaligramů, kde jsou to také vlastně obrazové básně. A ta vizuální poezie se pak zvlášť rozmohla v 50. a v 60. letech, kde vzniká takzvané konstelace, to je několik slov nebo několik písmen, které jsou rozmístěny na stránce a záleží na tom, jak jsou rozmístěny, na typu písma, tady na tom všem. Z těch autorů takový jeden z průkopníků byl Švýcar Eugen Gomringer. V Brazílii potom Haroldo Augusto Campos. V Rakousku Heinz Gapmeier. Právě s jedním z těch tvůrců vizuální poezie, s Jiřím Valochem, jsem dneska mluvil a on mi dal knížku, která vyšla v Rakousku nedávno, kde jsou právě příklady současné vizuální poezie. Kdybyste se chtěli do toho podívat, tak je také možné. U nás tedy, ve Francii je to Pierre Garnier, u nás je vizuální poezii dělal Jiří Valoch, ale také Josef Hiršal, Bohumila Gregerová a Jiří Kolář. Vizuální poezie potom samozřejmě je, tady se dostává do hraniční oblasti mezi poezií a mezi malířstvím. Nemyslím díla ryze malířská, například Šímovy obrazy, že jsou poetické. Myslím to tam, kde přechází poezie do výtvarné oblasti. A to je v řadě těch konstelací, v řadě v té vizuální poezii. Je to také v surrealistických objektech. Mám na mysli třeba jeden z posledních surrealistických objektů André Bretona, což je z korku vyřezané rod kopí, takového srčitého, s širokou čepelí a do něj právě v opačným směrem je vyřezáno srdce. Je to tedy obdobný tvar a odpovídá to té základní Bretonově koncepci o mužském principu, ten hrot kopí, a ženském principu, srdce, a o tom, jak Breton dával přednost tomu ženskému, nakonec principu tvrdil, že mu patří budoucnost. U nás potom jsou to, abych uvedl aspoň jeden příklad, jsou to roláže Jiřího Koláře, který začal vytvářet na předělu 50. a 60. let. Byly tady vystaveny v Domě pánů z Kunštátu asi před půl rokem, nebo jak to bylo. Jak jsou ty roláže dělány? Kolář si našel dvě reprodukce, které odpovídaly velikosti a které měly něco společného, barevnosti a tak dále. Rozřezal je na proužky, asi tak centimetr, půl druhého centimetru silné, a teď je slepoval, například tam je několik různých obměn, a slepoval je tak například, že dal z jedné té reprodukce, z druhé. Takže když se na to člověk dívá se na ty dvě reprodukce současně. A v podstatě podle mého soudu je to stejný princip jako u metafory. Zblížení dvou vzdálených představ. Čili je to doslova vizuální metafora.
Roláš je vizualizovaná metafora. Mohli bychom mluvit i o experimentální poezii v užším slova smyslu, tam, kde se pracuje vysloveně s jazykem, se stavbou věty, s délkou slova. Takovým mistrem v tom byl Helmut Heisenbietel anebo Josef Hiršala Bohumila Gregorova u nás. Tady se zas experimentální poezie dostává do blízkosti s kybernetikou. No a to už nechci rozvádět. Jak vidíte, před poezii se otvírá řada nových možností, technických možností. Dá se představit, a jistě ve světě už se to dělá, jen my tady o tom nevíme, že je vizuální poezie, která je filmovaná nebo na videu, kde ta písmena se slova se pohybují, přibližují se, zmenšují se, zaostřují se, rozostřují, mění barvu. A taková vizuální kreace je doprovázená fonickou teda poezie, doprovázená slovem zpracovaným ve zvukové laboratoři. Tím se dosáhne jistě velmi komplexního výrazu. Má to všem jednu nevýhodu. Vyžaduje to složitou technickou aparaturu drahou a svým způsobem i těžkopádnou, protože člověk i u těch nahrávek, co jste slyšel, tak jsem vždycky měl k dispozici technika, nebo režiséra technika, když by to bylo ještě vizuální, tak by to bylo ještě navíc, by to bylo možné. A samozřejmě je to také drahé svým způsobem. A proto tím, co jsem vám tady ukázal, a myslím, že o tom jste málo slyšeli, proto jsem si vybral právě tento námět. Přesto zůstává pouze pořád čtená báseň, platnost, její význam. A kdybych měl definovat tedy, pokusit se o definování poezie, zase to bude neúplná definice, tak poezie by byl zvláštní druh zahuštěného, koncentrovaného jazykového projevu, kde jednotlivé složky jazykové informace se umocňují. To znamená ta složka semantická, ta složka metaforická, složka zvuková a to složka vizuální. A kdy všechny tyto složky se vzájemně podporují a umocňují, tak to je podstata, tedy to je poezie. Ta koncentrovanost a zahuštěnost jazykového výrazu. A samozřejmě silná báseň a pravá báseň musí přinést nějaký nový pohled na svět, na člověka, a ten nový pohled musí taky podat nějakým novým způsobem. Nemusí to být experimentální způsob, může to být třeba i v klasickém čtyřverši, ale přece by to chtělo nějakým novým způsobem. Já jsem tady měl ještě připraveno, jestli je čas, nebo jestli máte ještě trpělivost, tak jsem chtěl tady tu ukázku, kterou všichni znáte, ukázku klasickou, ukázku z Máchova Máje, právě na tu zahuštěnost a koncentrovanost informace, kterou podává básník. A je to ze závěru Máje a mimochodem je to klíčové místo, kde Mácha překonává v sobě ten pocit nicoty, tu hrůzu z toho, co se nic nazývá, a kdy se přichýlí k rodné krajině a k tomu. Po jasném blankitu modra, bělavé páry plynou a smutný vězeň takto mluví k ním. Vy, jenž dalekosáhlým během svým, co ramenem tajemným zemi objímáte, vy hvězdy rozplynulé stíny modra nebe, vy truchlenci, jež rozsmutí vše sebe, v tiché se slzy celý rozplýváte, vás já jsem poslil, volil mezi všemi. Kudy plynete u dlouhém, dálném běhu, i tam, kde svého naleznete břehu, tam na své pouti pozdravujte zemi. Ach, zemi krásnou, zemi milovanou, kolébku mou i hrob můj, matku mou, vlast jedinou,
i v dedictví mi danou. Šírou tu zemi, zemi jedinou. Když se podíváme na ten začátek, tak tam jsou verše, věž dalekosáhlým během svým, co ramem dnem tajemným zemi objímáte. A tyto verše si často připomínám, když se dívám v televizi na záběry z meteorologické družice, tam jsou vidět to rameno tajemné, které objímá zemi. A musím obdivovat, my to na té obrazovce vidíme, a musím obdivovat tu imaginaci Máchovu, že to takhle viděla, takhle si představila. A teď si všimněte, on tam po jasném blakitu bělavé páry plynou, pak vy hvězdy rozplynulé stíny modra nebe, a nakonec vy truchlenci, ječ rozsmutí vše sebe, v tiché se slzy celý rozpívá. To je mistrně vyjádřené v létě, když přichází dešťová fronta. Ta přijde napřed tím zákalem, pak ty vysoké, tenké mraky, pak mraky větší, až nakonec se přivalí ty temné mraky, jako ti truchlenci v slunečních šatech, z kterých prší, z kterých pláče. To je tak realisticky vyjádřen příchod dešťové fronty v létě, že nemůže být víc. Dalo by se o té ukázce rozebírat moc. A potom je to závěrečné čtyřverší, ach zemi krásnou, zemi milovanou. Jako příklad na hudebnost verše, na zvukomalbu. Věděl jsem to, už si nepamatuju, kolik je tam v těch čtyřverší nakupeno dvojhlásky OU. A dvojhláska OU, když ji vyslovím, je vlastně, symbolizuje dutinu, ale také obětí. Symbolizuje hrob, ale také kolébku. A také mačinu náruč. A druhá hláska, která tam je zvlášť zdůrazněná v tom čtyřverši, je tam měkká hláska, mazlivá hláska M. A dokonce tam jsou, tam je takové místo zvláštní, zemi milované, kde slabika mi se za sebou ve dvou slovech za sebou opakuje. A tady jakoby symbolizoval mateřský políbek, které to dítě opakuje, mi. Čili vidíte, tady na, nevím kolik je to, ani ne 20 veršů, jak se skoncentrovaná, jak je to skoncentrovaná informace, skoncentrovaný výraz, který Mácha tady dál vyjádřit. Já si vzpomínám, jednou jsme mluvili s Jirkou Kolářem a on říkal, ten kluk Mácha, on umřel mladý jako kluk, ten nám dá všem na frak. To už nikdo nenapíše tak, jak to, ono to tak docela není pravda, přišel Březina, přišel další autoři, ale něco na tom pravdy je. Je tady dotaz na ty překlady z eskimáčtiny, o kterých jste mluvil, jakým způsobem jste to dělal? No, dělal jsem to z toho, že jsem eskimácky neumím, to se přiznám. Měl jsem překlady německé a francouzské, čili jsou to spíš parafráze, ale měl jsem dokonce taky fonetické přepisy a noty. A manželka by vám dosvědčila, že jsem teda nutil rodinu, aby mi to zahráli na klavír a syna by to podle těch not zaspíval. A dokonce část toho mám někde, nevím už kde, na magnetofonovém pásku. No, takže snad jsem se tomu, a teď jsem vzal paralelu, jak vypadá ten výtvarný projev eskimáku, tak snad jsem se k tomu originálu přiblížil. Já jsem taky, když jsem to překládal, ty eskimáky, tak jsem překládal s pisovnou češtinou. A pořád mě to nějak nešlo, tak jsem potom musel udělat takovou nějakou hovorovou, což jsem teď, kdybych to mělo víc znovu, tak bych to asi přepracoval nějak. To jsem se vždycky všude nestrefil do toho, ale prostě s pisovnou češtinou to nešlo dost dobře přeložit. Čím tohle všechno skončí? Kam to až může vést? Nejsem prorok, ale když jste se dívali na ty knížky, třeba tu vizuální poezii, víte, že to je věc staletá nejmíň a v té fonické poezii by se to dalo, nebo v té onomatopoeické by se to také dokázalo. No,
Já nepopírám a teď v poslední době například v loni a předloni jsem psal čtyřverší, rýmovaná čtyřverší, taková jako, jak jsou v čínské poezii, že A, A, B, A. Napsal jsem jich řadu, no proč ne? Tady je ještě ano. Na tohle téma otázka, jak mám rozeznat, kdy se v pouštěných ukázkách jednalo o jakési sebeukájení technikou, technickými vymoženostmi, a kdy o skutečnou pozitivní tvorbu? Dobře, no tak to musí každý rozeznat. Ovšem, tady on něčeho, to se týká něčeho, co je podstatné. Já jsem měl tady v souvislosti s tou výstavou, která byla na Staré radnici, tak tam jsem četl některé své staré onomatopoické texty z konce 50. let. A Jiří Valoch říkal potom, mě, když to čteš ty, tak je to lepší, než co potom s toho udělají v tom studiu. V tom studiu tam je ten zvukář, tam je ten zvukový režisér a ty se chtějí na tom také podílet, čili tam někde udělají takových efektů až zbytečně. To bychom si museli poslechnout nějakou tam ty staré věci, které jsem doslova natáčel ještě na sonetech, na koleně, no tak tam by to bylo asi zřejmější a tady to pravdu do toho něco proniká, no ale oni si to taky musí vyzkoušet a já myslím, že možnosti tady v tom jsou a ve světě se to dělá tak jistě a nahrává na desky a tak. To není jisté na daru. No, jak jsem se tady zmiňoval, tak ke konci 50. let mě vrtalo, viděl jsem, co teda dělal Medek, co dělal Kotík, co dělali Pízen a ještě někteří další z našich malířů. A z výtvarných časopisů jsem viděl, co se dělá ve světě, a teď jsem si říkal, no tady, když to se dělá ve výtvarném umění, tak se musí něco takového dělat, taky v poezii musí existovat. A já jsem si dokonce takzvané ty konstelace, které jsou v první části té pocty Jacksonu Pollockovi, jsem si odvodil z výtvarného umění někde v rodu. A to z obrazu Vašareliho. Přitom jsem ty obrazy i natura neviděl, jen jsem někde četl, že jsou to řady čtverečků černých, které jsou někde vychýlené a že tím se do toho obrazu dostává pohyb. Já jsem řekl, dobře, udělám sloupce stejných slov a do toho vložím nějaké slovo stejné délky, ale jiné slovo. A tím se do toho taky dostane nějaký další smysl, že? A právě když jsem tady toho Kolářovi ty svý konstelace A tak když jsem mluvil s Mikulášem Metkem, jsem říkal, Romé, Mikuláši, tady musí někdo, to musí taky být nějak v literatuře, a on říkal, počkej, já tě seznámím s Kolářem. Trvalo to nějakou dobu, pak jsme se s Kolářem sešli, on po mně chtěl, abych udělal nějaký výbor z těch nových věcí, tak jsem takový malý výbor pořídil, nazval jsem to Skleněná laboratoř, tam byly ty konstelace, a když to viděl Jirka Kolář z Joskem Hiršelu, tak se úžasný, že někdo něco takového dělá v Třebíči. Když oni to znali z Gombringera ze zahraničních časopisů. Ale ono to všechno souvisí, výtvarné umění s literaturou a takže tou paralelou jsem si to odvodil. No to naše přátelství s Kolářem bylo tak 61, 63, 64, bylo nesmírně intenzivní. To manželka by dosvědčila, když jsme si psali jednou, dvakrát týdně, když někdo něco udělá, nějaký nový druh, tak to okamžitě poslala, proto těch kolářových věcí máme. Potom jsme se trošku poškorpili, no ale to nevadí. V nějakém takovém styku, kontaktu jsme pořád, i když Kolář moc napsaný není, tak občas si pošleme pozdrav, nebo takovým způsobem, nebo pošle něco. Stačí? Když jste
No, Tristanem Tzarou tolik ne, ale dadaismem rozhodně, ale spíš tak, jak já jsem ze začátku ty originály těch dadaistů jsem, s tím jsem se seznámil až později, ale tak, jak jsem to poznal u našich poetistů. Poetisté byli dadaismem ovlivnění, nezval Seifert, no tak tudy jsem to jaksi akceptoval. Vždyť nakonec nějaké na vlnách TSF jsou jedna nebo dvě vizuální básně, to počítadlo a to, nebo v pantomimě nezvalově Pierrot na motocyklu, nebo to, tak to je taky to. Pak se to utlumilo, ustoupilo to do pozadí a po druhé světové válce se to znovu jaksi provalilo. No. Takže se o to málo ví u nás. No, někde snad ano, no. Tam je to na hranici mezi, oni totiž, někteří surrealisté se na experiment, například Vratislav Effenberger, kterého jsem měl rád, dobře jsme spolu vycházeli, ale experiment a tady to konkrétní poezie, to byl naježenej. Ale u těch francouzských třeba surrealistů se najdou i kreace, které by mohly být zařazeny do experimentální poezie. Takže, anebo třeba taková jedna starší nahrávka Ven nebo dovnitř, tak ta je současně fonická poezie, teda chcete-li experimentální a současně surreálná. Takže ono se to, nebo v těch surrealistických hrách různých a v tom, tam se to prolíná, tam já nemám rád, když se mezi něčím vedou takové ostré hranice, tohle je takové a to už je jiné. Ono právě na těch styčných bodech je to vlastně nejzajímavější. A surrealisti například z té vysoké hry Le Grand Jeu, ty experimentovali sami se sebou. Že? A riskovali své zdraví, zkoušeli, jak to bude vypadat, když budou psát pod vlivem drog, no a někteří se tím úplně zničili. Tak ty byli vlastně také surrealisti, když vzájemně s tou Bretonovou skupinou na sebe štěkali a experimentovali v tomto směru. Vy jste nic takového nezkoušeli? Ne, já jsem nic takového neskoušel. Když vám Diviš jen známo, tak v 60. letech to období LSD, tak zkoušel právě asi dvakrát psát pod vlivem LSD, taky, což ty texty teďka objevily v té jeho poslední knížce v tom Papouščím městě. Ano. Takže vy jste LSD neužíval ani ne. Do Třebíče nedoraz. Ale bylo dokonce v Třebíče, jeden primář mi to nabízel, já jsem to potom nějak, jsme se nedomluvili a pak už LSD neměl. No, bylo by to zajímavé. Bylo by to zajímavé vyzkoušet, ačkoliv ne. Já nevěřím, že takové nějaké, že nějaké takové drogy v člověku sice můžou uvolnit, ale zase něco uvolní a něco oslabí, já na to moc nevěřím. No, nebudu s vámi tak docela souhlasit, protože je to pravda, u nás byla tak chápána jako podvratná, proto nemohla být léta letoucí, se nemohla publikovat a nemohla nic takového být. Ale když jsem přijel Haroldo Campos, a to bylo někde v roce 63, tuším, z Brazílie, tak on přijel jako přesvědčený komunista, on píše vizuální poezie, tak nám ukazoval taky, jak teda politické věci vyjadřuje. Ovšem, v Brazílii komunismus je podvratná činnost. No ano, to máte pravdu. To máte pravdu, ano? No je to něco nezvyklého a proto to působí podvratně, no. Prosím. Jestli by se třeba dala touto formou experimentální poezie napsat nějaká vysloveně duchovní básen například. Jestli to je možný pomocí těchto jaksi formálních prostředků. Ale proč by nemohla? Neříkám, že ne.
Proč by nemohla? Tady v tom nechci říct, že by to byla duchovnita. V té jedné knižce je jedna má konstelace, v té, co jste prohlíželi v té francouzské knižce, kde je slovo Gloria a to O je vyzvednuto takhle nahoru. No a když si vezmete to latinské Gloria, to vyzvednutí nahoru slunce nebo to O jako kruh, no tak svým způsobem je to taky transcendentní. A dá se tady tím způsobem v experimentální poezi může existovat i epika. Já jsem ji teda sice nepsal, ale je možná. Takový Helmut Heisenbittel nebo někteří další. Tak mě zajímalo, jak jste se seznámili a jaký vliv na vás měl Deml a jak se to projevilo i pak do budoucna, jak se to odrazilo. No, Deml měl na mě velký vliv, ale Deml byl taky experimentátor v těch svých textech, v těch deníkových záznamech, například v takové tepně, co si tam dovolí do toho básnického textu dát, takové zdánlivé banality, nebo to a přece to udrží v tom celku, no tak to byl velký a odvážný experiment a experiment spojený s rizikem. A na co jste se ještě... No, na ty jaksi osobní vztahy, nemluvě, osobní vztahy. No, tak měl jsem spolužáka Františka Nováčka, s kterým jsme se, který byl takový svérázný a ještě pořád je svérázný hoch, a ten měl udržoval kontakt s Metodějem Habáněm, dominikánem z Olomouce. A Habáň jezdil za Demlem do Tasova a jednou nějak, já nevím, tak říkal, pojeď se mnou, pojedeme do Tasova. Tak bylo to za války ještě 43 nebo 44, tak jsme sedli na kola a jeli jsme do Tasova. No a jak to je, když se člověk s někým druhým setká, tak někdy cítí odstup a někdy cítí blízkost. A já jsem hned cítil takovou blízkost k Demlovi a možná, že on i ke mně. A potom jsem tam dojížděl často a prožil řadu krásných chvíl a někde jednou za mnou byl Jiří Brabec a takový rozhovor, který byl tištěn v Orientaci někde v roce 67, bych tak řekl. A tam jsem psal, že Deml měl několik takových, nedá se říct podob, ale několik takových facet své osobnosti. Něco jiného bylo, když přišla nějaká návštěva, kterou Deml neznal, kdy zaujímal takovou oficiální postavu, něco jiného byl Deml, když byl mezi svými, aby se tak řeklo, a když se pilo, nebo to, tak v něčem on byl, on dovedl nádherně vypravat, dovedl nádherně bavit, dovedl se i dalo by se říct, pitvořit, já vím, tam byl někde v Jaroměřicích, byl nějaký zahradník Fiala, a teď, když on o něm vypravoval a jak hraběn se líbal ruku, tak Deml nasadil v obličej kleka, dělal to, zahrál tedy celou scénu, zřejmě s hereckým nadáním, zrovna tak, jako měl výtvarné nadání, to je vidět už v tom jeho písmu, nebo když někomu namaloval nějaký obrázek, nějakou květinku, nebo když věnování, když to připojil, tak to je vidět, že byl schopen výtvarného projevu. No a pak byly ještě ty nejhezčí chvíle s Demlem, když jsem tam zůstal třeba přes noc a teď jsme seděli, bylo ticho a Deml jen pukal ze svého čibuku, hodiny tikaly a sem tam jsme prohodili nějaké slovo, to byly ty chvíle nejhezčí. Vy jste se mě ptal v té televizi, jestli co zůstalo z Demla, například v té poctě Jacksonu Pollockovi, myslím, v té titulní básni. A já jsem říkal, zůstalo tam z Demla moc, protože Pollock, já nevím, pokud znáte jeho malování, nebo to u nás, já jsem to, tu poctu jsem psal jenom z monografii, a to, které jsem měl k dispozici, a
Natura jsem viděl potom polkový obrazy až v Benátkách někde v 68. roce, když už to několik let potom, co ta básně byla napsaná. Ale Pollock se vrhal do toho obrazu střemhlav s nasazením celé své existence, s rizikem velkým. Ne, vždycky se mu ten obraz podařil, ale stejně se vrhal do toho textu. S nasazením celé své, vrhá se střemhlav s nasazením celé své bytosti. To je vidět na takovém zapomenutém světle, on nějak vrátil se z Prahy, našel tam dopis od pana Ptáčka z Medřiče, začal odpovídat na ten dopis a pokračoval a psal celou noc a byla z toho knížka. A 3/4 té knížky napsal přes noc. Život, i poezie, i obrazy a podívejte se s tím výtvarným projevem, to bylo tak, já jsem jako dítě jsem rád maloval, kreslil a potom mě to škola trošku znechutila, ale později jsem uvažoval o tom, že bych si opatřil nějaké výtvarné vzdělání. Jenže protože rodina je zatížená, máme nemocné oči, tak jsem si řekl, co já se vyškolím, budu malířem a pak nakonec oslepnu. No ale tak jsem jen byl takovým obdivovatelem a přímo jsem se tomu výtvarnému umění nevěnoval. A co mě dalo? Když to dovolil, abych to řekl, co mě dalo největší takové školení, když jsem byl v Praze, tak v městské knihovně na Mariánském náměstí v Praze, byla tehdy po válce, v tom druhém poschodí, tuším, nebo ve třetím, tam Národní galerie, takovou stálou expozici, nevelkou, ale z těch špičkových věcí, které Národní galerie měla, od antiky až po Picassa. No a protože od fakulty to bylo 5 minut a z domu, kde jsem bydlel, to bylo 10 minut, tak jsem tam byl jednou, dvakrát týdně mezi přednáškami a tak, nebo ve volném čase. A já jsem se těm obrazům naučil doslova naspaměť. Tehdy jsem neměl ani trošku uhlí v ty zimní z 45. ze 46. roku, tak jsem přišel, zalezl jsem do postele, vzal jsem si ten katalog, který byl bez jenom názvy obrazu a teď jsem si ty obrazy představoval. A když jsem tam po druhé přišel vidět, tak na to jsem zapomněl. Aha, tady to vypadá takhle. To bylo mé školení ve výtvarném umění. Já jsem se té sbírce naučil, můžu říct téměř naspaměť a když se teď s některým tím obrazem, který tam visel, setkám, tak se s ním setkám jako se starým známým a říkám si, my se známe. No a když potom přišel ten, no a mezi tím jsem přátelil s Metkem, s Kotíkem, s malíři a když potom v tom 61. roce, nebo respektive no, ke konci 61. roku, ta vizuální poezie, tak to jsem najednou začal přecházet do toho. To byla to už Kolář výtvarně přešel téměř do výtvarné oblasti. Já jsem tehdy napřed dělal nějaké objekty takové a pak v letě 62 jsem začal první alchymáže, což byly vlastně chemické koláže, no a už to jelo, strhlo mě to a teď dokonce víc teda se věnuju té výtvarné, protože je to takové bezprostřednější a přímější než to psaní. A dokonce teď s hrůzou jsem zjistil, že jsem psával dobře na stroji, že pomalu jsem zapomněl psát na stroji. Že dělám chyby a když to jsem psal rychle a perfektně. No ale jsem tam něco taky napíšu. Znám takovou anekdotu, kterou mě vypravoval jeden známý, povídá. Setkal jsem se někde s básníkem a říkal, hádej, kdo to byl, já vám to dám hádat, kdo to byl. A
četli nějakou kritiku Arne Nováka, a to byla kritika, já nevím, Nezvala nebo koho, a jak to ohromná, teda s jakou erudicí a s jakým výtryskem je to psaný. A ten básník říká, to je blbost. Podívej se, já tady mám takový zápisník a tam si zapisuju, když mě něco napadne, tak si to tam zapíšu a pak to dám dohromady. On podá, no ale to zase musíš mít nějaký podnět, abys ty různé disparátní věci vybral a zapsal dát dohromady. A povídá, to ani nemusí být. Dneska jsme měli někde v Menze k obědu, jsme měli nějaký projekt, já to nerad, tak jsem se díval do toho zápisníku a vidím najednou, to patří k sobě, to patří k sobě, to patří k sobě, a je to básnička. A kdo to byl? František Halas. Čili může se psát taky pomalu. To neznamená, že se člověk do ty básně neangažuje, že se neangažuje celý. Ale tady to oba dva měli to, že to bylo vděláno v takovým vichru. Jak Pollock, tak jo, Pollock rozprostil si plátno na zem a teď lil, tím drippingem lil na to barvu a ještě špachtlí potom i to, čili to bylo, on dokonce říká, že vstupuje do obrazu, on dokonce potom plátně šlapal a lil to kolem sebe a kunsthistorici potom z toho udělali rozsáhlé teorie, co všechno a tak dále. No a zas někdo jiný, třeba Kelly, nebo kterého má velmi rád, no tak ten jistě pracoval pomalu. No, souvislost velmi, velmi volnou, spíš špatný automatický text. Breton už kdysi napsal, že automatický text se stal naším velkým neštěstím tím, že ti autoři zkrátka píšou, co je napadlo, a Breton právě tam na tom místě říká, tam musí být rozhodný okamžik, kdy člověk píše úplně spontánně, ale zároveň, kdy to v sobě zrcadlí, kdy si to uvědomuje, co píše. A to právě ten odraz zpětný u toho grafomana není. Ten skutečně píše, co ho napadne, no a většinou píše blbosti. No ano, bez kontroly a tak dále, bez kontroly rozumu a nepřerušovaný, to je všechno pravda, ale v tom jednom textu, v té jeho přednášce, která vyšla i česky, v té knižce, co je surrealismus, tam já bych to naspamět to nebudu recitovat, teda nebudu citovat, to si nepamatuju přesně, ale tam Breton to píše, že teda si v tom smyslu, že to musí být spontánní, ale ten, kdo píše, tak musí to nějak sobě zrcadlit, musí nějak si to uvědomovat, že to píše. Čili tady dochází takovému zvláštnímu jakémusi rozdvojení. Člověk je tím, kdo to píše, a tím, kdo se pozoruje, že to píše, ale nepřerušuje a nezasahuje do toho teda rozumovou kontrolou. To se nevylučuje tady ty dvě věci. Jo, ty pohybové citace, no podívejte se, oni jsou spíš psané pro představu a já jsem je teda zdaleka, jsem je všechny nevyzkoušel. Když si je někdo chce vyzkoušet, může je vyzkoušet. To vlastně navazuje jako trošku souvisí s happeningem a nebo i s takovými staršími věcmi. No, něco jsem z toho, ne přímo těch návodů, ale podobné věci jsem. Tady jsme udělali jednu takovou akci právě s Jiřím Valochem, který sehnal na to fotografku. Ale to už je taky řada let. A měl jsem takové to jarmareční frkátko, kdy se do toho foukne a
to je ta svinutí a teď se to roztáhne a na konci je takový pírko. Tak jsme šli po ulici a teď já jsem si vybíral tak lidi a někomu jsem přišel a takhle jsem to frkal. A teď jak na to lidi reagovali, jak na to dělali obličeje a ta fotografka to snímala, ovšem ty fotografie nebyly kvalitní a takže jsem to nakonec nikde nepoužil. A ten fantastický návod omdlení v tramvaji a následného rozdávání papírku, které vše vysvětlí, to jste neskoušel náhodou nikdy? Ne, to jsem neskoušel. V těch básních, to je poctě Jacksonovi Pollockovi. Ano. V té sbírce jsou takové ty texty složené z naprosto volně usazených slov. A že to připomíná to tu metodu dadaistů, kteří vytahovali z klobouku libovolná slova. No, to jsem myslel, že se mě na to budete ptát už někdo, že se na to už se ptáte. To je dělání většina je, myslím, že se to jmenuje anihilace, nebo malé anihilace, a ty jsou dělány prostě tak z nalezených, většina je z nalezených textů, pouze poslední dvě jsou udělány z automatického textu, kde jsem některé slova vybral a nechal je na tom původním místě. A většina těch anihilací, to je nalezený text někde v novinách, takže jsem si zaškrtal některá slova, některé slabiky a přibližně jsem to obsal, ono to potom v té sazbě také nevyšlo, nevyšlo to na stejném místě. A tam je potom jeden oddíl, no vidíte, skleróza, teď si nespomenu. A ten je vlastně, kde je to, ten první text jsou jednoslabiční slova, dvojslabiční slova, trojslabiční a pak dokonce pětislabiční a to, kdyby bylo vytištěné a na průhledných nějakých fóliích, tak by to muselo dohromady dát ten celý text. Můj teda vlastní text, který byl rozpreparovaný na ty podle jeden dokonce tam jsou jenom neslabičné předložky a interpunkce a kdyby to bylo na průno, ale to nebylo v tiskařské možnosti, kdyby to se dalo dohromady, no tak by se přečetl celý ten text. Čili vám děkuju, že jste měli trpělivost takovou a snad někdy, no, se říká. Já děkuji.